Takže čau lidi, je tady seržant Cole aka Radios a jsme u Company of Heroes a máme tady Rancorna. Reporting. A Kukina. Salut. A protože si hodně věříme, tak jsme my tři s jedním hardem proti čtyřem expertům. Tak se můžeme dát... Počkej, nemám dát na naši stranu ještě easy? nech tam harda. Toho zničí. Počkej, tak já to... Nahrávání no? Přeskočím, jenom se dám ready. Takže jsme tu. Proč se mi to tak debilně nahrává? This is not a bad fucker. Co je lepší, Lieutenant nebo Brand Carrier? Aha, no ty na... Počkej, já jsem tady sám nebo co? Nejsi sám. Já jsem nahoře, kde jsi ty? Já jsem dole. A ty Petr? Já jsem dole s tím botem druhým. Já jsem tu dva Britové. A Petr, kde jsi ty? Yes, tady. Nahoře, s tebou je. Jo, tak mě tam nedávej atak, bo tam ten bot bude to utočit. Tak. Nakonec. Ale on jinak na začátku na tebe sere. Nakonec jsme se rozhodli, že čtyři experti budou na nás moc. Dávám si Royal Artillery. Nakonec čtyři experti na nás moc, tak jsme to snížili na jednoho experta. S hardem. Proti nám. Brenna, jdu si dát Brenna. Ten má zajímavou taktiku, ten bot teda. Postavil si druhý infantry section s lieutenantem. S lieutenantem tak. Já to říkám jak... O, tento. Lieutenant. To tak někdo říká, ale lieutenant. Ty to tak říkáš. Ne, já ne. Tak. No kdo je to vedle mě? Aha, protože já nevím, co ty děláš, ty máš všechny jednotky inženýrů na základně a já... Nemám všechny na základně. Všechno nemám na základně. Čekaj, už tady kepu, jestli si to nevšiml. No jeden si kepnu, já musím kepnu půlku mapy. Já jsem kepl 1, 2, 3. Ok, posílám tam Brenna někde, Kajsi do pytle. Asi bych si měl postavit další. Ještě nemám 30 fuelů. I need more fuel. Stavějte hlavně na ten. Na ten. Na fuel pointy stavějte. Protože já potřebuju fuel. Máš ti to koupit tu hru? Nebo co? Ne, hru ne. Já nechci. Já vím. Já chci, abyste stavěli ty... Vaše... Emplacementy. OK, ty vole, hej, to bude hodně rychlá hra. Ne, ty vole, bacha. Poslal mi na ten fuel, chce mě odříznout. Tak ty jsi na té straně, tak. Však já tam posílám Brenna honem. Já si nechci nějak moc rozkládat jednotky, protože pak jako... Já tam posílám jednoho Brenna rychle. Ještě něco udělám. Dělej Brenna. Tak jeď tam, sakra. Dobré, musím tam dát pěchotu zpátky. Hele, objevil jsem jeho bunkr tady. Tady má základnu. A i tam? Ne. No tam jakože si nějak skromažďuje, ale to proti němu bojuje. Ne? To bude ten expert. Ne, expert je verma, ne? Ne, expert je ten normální. Panzer Elite? Jo, Wehrmacht. Však bojuješ proti Wehrmachtu, to není Panzer Elite, ne? Aha, tam je i Panzer Elite. Takže oni tam jsou oba dva. Dobré, stavím kapitána a jedny sapery.
snipera jsem objevil. Myslím, že moc daleko nezdrhne. Hele, ten normální Brit hodně tlačí. No to vidím. To mi mohl pomoct tady. What the fuck? Myslím, že to vyhrajem. Jednoduše, že klidně si můžem dát proti sobě tři experty. To dva, aspoň. No to už je. Dobré, si self repair. Na Brenna. Petr, posuň ty dva kulometčiky dopředu, prosím tě. Petr. No, já už je posouvám. Dobrý. Všechno jsem ztratil, bo s ním jdu sám. Já i ten bunkr asi mu nezničím, jen tak kulometr, co? Možná kdybych dal armor piercing kurz. Tak, ještě. Supercharge artilleria. Not enough resources. 70. To je ten ability rate, co to je? Co to je ten ability rate? Já nevím, jak to má. Rádka se ptá. Jaký ability rate? Ta ability v tom v armoru. Jo, to je to, aby mohli lehké vozidla kapovat. A peš. Jo. OK, stavím si jednu artinu do středu, tak mi hlídejte. Aha, teďka. Jak si jsem to blbě zadal. Proč mám najednou noty na brisu? Aha, stavím. Tak já přesunu se trošku víc dopředu. No, já taky jdu. Já už mám skvarta jedno. Jeden skvart. Nemá to vůbec cenu stavit Hellcata, asi ne, že? Jak myslíš? Protože... Mám na ty na fuel, stavejte na ty fuel pointy, ty vaše ty blbosti. Stavím tam. Stavíš to, Petr, tady máš inženýry, postav tam na fuel point. Nemám vůbec nic teďka, abych tam něco postavil. Dammit! Neboj se, já budu mít za chvíli artinu postavenou a snad budu mít dostřel přes celou mapu. Já už ho tady drtím na jeho zaklení. Nemá šanci to. Teďka postavím si tu mortar emplacement, ať to tam bombarduje. A, artina je ready. No, perfekt, můžu přes celou základ, teda přes celou mapu skoro. Tak já mám Royal Artillery support, tak mám už supercharged rounds, tak mě toto střílí hodně víc. Petr, ty už máš rangery? Jo. Už nějakou dobu, no. Dobrý, ale já si dám Hellcata.
Tohle, ale co to je, jako když mě pálí pionýři, tak mi hnedka vypálí všechny úplně snadno. A když jsem ho pálil 20 sekund, nějak jsem ho pálil a ty vole, nic jsem mu neubral vůbec. Dobré, ten jeden má po základně, nebo spíš aspoň po těch budovách. No. Predicted Allied Allied War Machine to je Allied. Allied, no. To je, že když máš ty, nevím co. Jo, ty tanky, jak to aktivuješ, tak hned jak ti vypukne, tak ti přijede nový. Aha. To je moc jednoduché. Mám to dávat vůbec na internet? Myslím, že ne. Tak to je taková prdel, no. Takže neberte, neberte to. Nic vážného, je to jenom zasrané. Zkusíme dát 4 experty a natočit to? To bychom mohli taky. Natačíme to v podstatě jenom kvůli tomu, že první video mělo úspěch. Tak jsme narychlo nějaké také video. Tak dáme 4 experty, tak to to nemusí dát. To tam dám. Bude jenom to, tak jak... Mě to furt padá ta hra. Že padá. Jakože se mi to zmenší. Co tam zautočit? No tam je, nevidíš jako, že tam nemáme vůbec pod kontrolou? Vidím, že to nemáme pod kontrolou. To tam postavím jeden Bofors na obranu. Jeden Bofors a pošlu tam svůj infantry section. S nima kapitán nebo kde mám? Kde mám toho? Aha, tady je ten. Teda teď na... Kdo má artillery? Kdo na mě hodil artinu, kurde? Já ne. Ten Brit debilní na mě asi hodil artinu. Nebo co? Jo, tady je. Vy jste zničili jednu základnu? Já jsem zničil pomalu už druhou. Sláva. Můžeme jít. Sakra, mě zbyl jenom jeden. Z té infantry section. Co, to by tam vlezl? Vždycky prostě, když tam se nenahrává věruši, tak každý se to podívá. Dobrý den. Drama, lala. Lala. Tak se dělat. To hrát na dveře. Vy tam před to lupu, ať ti to. Lupu tam přidat. Škoda, že nemám náboje, to bych krásně rozbombardoval teďka. Vůbec byl to ten expert? Já nevím. Expert a medium, no ale... Dvojnásobnou přesilu jsme měli, ne? Tak to se dá. Tak dáme ještě jedno experta. Dáme dva experty. Hrál dobře. Já jsem ho ze začátku v podstatě drtil furt Stuartem. Jsem poslal lehtenem.
chci... Ještě tam nahodím. Chci z vás udělat srandu. No to... You are victorious. Ne, ne, to bylo rychle. To tam ani nemá cenu dát. Blitzkrieg, no. Podíváme se na Battlefield. Moje Artina ani nezačala střílet a druhá se nestihla dostavět ani. Ty vole, já jsem dokonce i lepší jak hard. Ooo, 7000 bodů. Já mám 10, no tak. Ale mám nejméně ztrát ze všech. Pro mě se počítaj killy, 14 minut 39. Víš, já bojuju vole s stylem orku. To by bylo vše. K tomuhle. Spíš odpočím k tomu videu. No, tak aspoň to nebude moc dlouhé, no. Nebude mi 4. Počkej, to jsme hráli 15 minut, jo, game time. No, 15 minut. Pak? Yes! Takže vždycky lajkujte, komentujte a odbírejte, takže čau. Batfuck! Batfuck!